Martin, zjaśnij się. Yeah.
Deset,
Rozpočení je ještě jedna.
Tak,
Nechce vejít, která no jasně, to musíš mít nějaký dlouhý link, který by prostě... Ne, to máš,
to červen, červenec, srpen, září, jo, v měsících. A v každém jsou schovaný videa, tady se natočím v tom měsíci. A jsou HD, jsou obrovský, jo, takže to video má 4 giga, jo. A je to hodina, jo, je to Full HD. A v podstatě jako jsou tam věci, které, že jo, já počítám s tím, že tyhle videa jsou skrytý, budu vážet dál, pak budu točit jako naše zápasy. Když budu na zápasy, nechám na vodu věřet, ale akorát u těch protihráčů si musím nechat podepsat, že já, že se to souhlasí, že povědím, to už mám připravený povolat. Bez nadělat, jo. No, tady takový není, kdo by souhlasil. No ne, já se zeptám. Můžu vás zatáčet, protože ano, ne, to je to větší, já se to budu. A tým potom jako třeba poskytneš ten link? Ne, to dám veřejný, to znamená, že my když tady spolu přišli do hlavy, že budu možný věru všechny videa, co jsme hráli. Jo, jasně. Jo, okamžitě. Protože nikdo, já proč jsem na to hrál točit? Protože jsem si hledal slavný tenis okresní přebory v České republice. Musel videa možná 10-15 starý někde z nějaké vesničky, 3-4 roky. Jsem říkal, nemám kameru, nevím, natočím to. Protože už není, protože zápasy, třeba jsem se viděl, podívají i z soupeřů, že jo? A prostě hrát v republice, takže jsem to vyšel, jsem vlastně kanál. To možná je tam už taky, máme tam 50 videí, to je hezky. Plus 3 z toho nepadne. Jaký máš jméno? Melisek zavináč 602602.cz. Co to je za doménu? No software 602, tady stačí softwarová firma. Jo, 602. Takže když oni někomu prozradějí ten link, tak se na to dostane, ale nikdo ho najde, nikdo nejsou skrytý vybrat, nikdo neví, nemůže vybrat, nikdy neví. No nejsou tam žádný hesla podle toho, no, který... Jsou tam, ale jsou skrytý, jo. Takže to je to. A kolik ty tam máš prostoru na tom? Nekonečně. To se platí, neplatí? Já to mám z toho 120 GB, to nic mi to nezahrlo. 120 GB.
Cože? Reálně. No já nevím, tak si můžu zeptat. Aby si pohlásila. To je něče dělat, ne? Za kusy. Za psí kusy. Hlavně, aby tě to vystávalo pohlubení na minulost. Díky za pár, děkuji. Co každý si můžeš jenom za dva roky? Co? Nic, praj. Ivčo, vsuvka, heleď, co vymyslíme pro toho Lukáše? My bychom jeho mít ještě vysvětlali. To jste docela dobrý teda. Ne, tak jako, tak já si... Já bych se ženem. Nebo jestli už je něco, něco domluvenýho. Hele, protože má asi nově slepice a kurník, tak něco kolem toho. Nový hodnoho hodná. Jako na fakulaci, jak se jmenuje ta věc? Balonek? Jako doopravdický. Pana? Kohouta? Ne, spíš kůžata. On říká, že přece dělá chudník, není to balonek. Jsi to dobrá na to? Nebyla, teď chudák musel doma být a nemohl chodit taky dál. Tak pojď. A ty něco vymysli, něco chlapskýho. Pojď, chlape. Asi triko. Asi zase triko, ale... Ale tak aby to nebylo na poslední chvíli. Kdy vůbec bylo to? No až to někdo odevzdá chlupovi. A ten někdo má to už nějak nové? Ne, jeho to mám se všechno. Jo, to vůbec nemám. Mě řekl. Mě řekl kalupa, že jsme mu to neodevzdali. Že mu máme dát velikosti. Já teda jsem nikdy velikost nikde nepsala. Ale velikosti, počkali, mě se taky už někdo ptá. Máme mu dát velikosti. Někdo to psal, člověče, ale velikosti někdo... Velikosti a nápis, to tam chceme dát, vidět na ty trinka. Tak ale kdo mám takhle, tak se ty, já nevím. To já nevím, kdo to má. Já jsem dneska přinesla papír s tím, že se to napíše, bylo mi řečeno, že už se to psalo. Dobře, tak jo, tak pojďte. Nevím, kdo. Pojď ti do řek. Jo, ale nebudeme.
Tak jo. Děkuji. Děkuji. Jenom však se zatvrdila ještě. Tak vám. Jenom však se zatvrdila ještě.